Ahoj, já jsem Zuzka, jak se jmenujete? Ahoj, já jsem Andrejla. Ahoj, Adam. Já si mám něco říkat, co? Ahoj, já jsem Adam. Ahoj, já jsem Adéla. Protože bychom chtěli zkusit něco novýho. Že jsme chtěli přinést trošku gurmánského umění mezi mladou generaci. Jaký byl casting? Hrozně se mi líbil. Překvapilo vás tam něco? Ano, že nám tam začalo celý kouřit. Jak to myslíš, Ademe? No, myslím to tak, že nám to tam začalo kouřit vaflovač a jsou tam požární hlásiče a mohlo nám to tam začít stříkat. Město čelí útoku nových záporáků. Přicházejí želvy ninja a mají úžasné tajné zbraně se spoustou vychytávek. Díky tajemným silám jsou nezastavitelní. Kawabunga! Želvy ninja jsou zpět! Takže začneme tím, že smícháme připravené ingredience. No, zrovna pro vafla jsem se rozhodl, protože jsme si koupili nový superový vafluvač, už není to tak dávno. A u něj byl recept na vafle, který teď nepoužívám, ale udělal jsem si doma ty vafle, byly hrozně dobrý. Určitě si myslím, že takovéto vafle zvládnete doma sami, ale opatrně s tím mixérem. Radši s mámou nebo s tátou. Teď je to důležitý pořádně promíchat, aby jsme tam neměli hrudky. Myslíš si, že už to bude? Tak jdem, že jo. Vafluvač funguje tak, že si tady ho zapnu. Tady si potom nastavím teplotu, což na vafle potřebujeme to maximální. V našem vaflovači je to červená. Našem tlačítko OK. A teď počkám, až se to dáře. Ano. To bude trvat tak asi 2 minuty. Vaflovač se nám konečně nahřel, takže tam teď krásně plynule můžu nalít těsto. Rozetírám to proto, aby to bylo po celé ploše, aby ta wafle byla co největší. Teď se už se nám připravují 2 wafle. A za 2 minutky budou hotové. Ano. Tak, teď se podíváme, jestli ty wafle jsou. A už máme to tady, dojdu si pro talíř. Rovno jsem si vzal 2 talířky, protože máme 2 wafle. Opatrně vyndám wafly, položím ji na talířek. Teď si na tu wafli můžete dát, co budete chtít. Díky, jmenuji se Adam, tohle je moje wafle Alžběta. A díky, jmenuji se Adéla a tohle je moje wafle Nufík. Chtěli bychom udělat si pořad o vaření. Happy kitchen. Tohle je naše kecka. Jděte dovnitř, nahrajte vzkaz, ať vám holky a kluci můžou dát hlas. My bychom chtěli udělat náš pořad, aby se mohli vidět, jestli pořádně jsou vaři, například vafle, velačinky, jako buchtu, i nějaké jídlo, co budete chtít? Nebo sušenky. Dejte nám lajky na Facebooku a hlas. Pokud chcete vidět víc úžasných receptů. Hlasujte! Lajkujte přímo na Facebooku nebo u videa na YouTube kanále Bambule TV.